Dobrý večer, je 17. listopadu 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 3. 37. 80, 71, 57, 18, 68, 45, 22, 40, 76, 20, 63, 5, 75, 69, 54, 27, 15 a číslo 33. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 363 746. Všem šťastným výhercům blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Hra Šťastných 10 vám každý den nabízí až 100 milionů korun. Na viděnou.